Varování. Toto video rozhodně není určené pro mladší publikum. Berte toto video pouze jako k pobavení. Varoval jsem vás. Televize a tak dále, už jdeme radši k videu. Hele, Šulinko, to je ta ohebná lžička, co vymysleli výzkumníci z NDR! Tak chceš mi padla na? S tímhletím ti prohrabu tvoje pěču! Dej to sem, s touhle lžičkou mě bude chtít i Aquaman! S tvojí degeš hlavou plných červených chlupů? Já si je umyla aspoň Arielem! Ženský kurva, buďte sticha, nechci, aby mě vysral mafián Don Lino! Ty vole, ty jsi zase úplně v jiném filmu! Jo, Šulinko, kde máš kámoše Oscara a Lennyho? To hajzlu, tati, proč si musel nakládat mámě dvakrát za jednu noc, teď vypadám jak kočko pes! Modrá, tati, sluší, pohladí prdel i duši! Ariel, skvrn a kamu se zbavíš? Prcky, kde vy zase kurvili? Já říct panu Alexandrovi Oja Katavi, že vydávat ploute do prdele! Dej si radši popcorn Crazy Frogu. Jo, a kup nám radši nějaké sushi na večeři! Vy štětky! Jezdi na mě tupě zíra po trezoru, temná díra, poznám, že ty bez nesnází. Ty vole, to je přece král God, já chci být jeho černá díra! Ne ty babo, on je můj trezor! Vůbec do tvé by se jeho nevešel! Ale do pusy jo! To asi do každé ty pipko! To je velká píča. Čorla jsem jeho prasklý kondom! Vy zase čurujete? Já, soudce Alexandr, vám uděluji pokutu v hodnotě 5000 korun českého, jo? Vy nemáte prachy, jo? Tak to jednoduchý, zabavuji vám vaše všechny pičoviny. Čau, jsem Lerdamer. Vidím, že máte teď doma velkou piču, proto vám navrhuji, abyste zašli k mým maserce, která mi každý den v kalhotách ukousne mého plísňáka. Jmenuje se Madame Arschloch Arschluss. A panečko, dneska tu nebude můj sejr. Potřebujeme se dostat ke Karlu Gotovi nahoru. Jo, a já budu jeho první odemčený trezor. Oh, jak ráda bych vám pomohla, ale víte o tom, že Karel Gott odpočívá v pokoji? Ale pomůžu vám, najděte zajímavou vidličku a vrátím vám Káju. Jsem velice moudrá maserka, která miluje plísňový sýr. Takže ano, ale pod jednou podmínkou, že vás svléknu do naha, ale budete mít nohy, to je jasné. Navždy. Berete nabídku? Tak se škunda? Jo, berem! Božínečku, skeduš! To je on? Já budu první u jeho nohou! To tě furt zajímá jeho kok? On chce romantickou pusu! Ty seš moc pohádková! A ty moc čumíš na křečkový web! Ty sice voníš, ale za to víš úplný hovno! Krávy, tohle není Karel Gott!